Koukejte, jak chodí, jak chodící prášek. Dej, rob, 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 rob. No, má to se sype ten prášek. Počkej, zmrdá, že dáme další vole výzvu. Viděl? Já, ale nakreslím si to a půjdu si to hned umýt, jo? To, na to jsme se nemluvili, ale... A co, když se mi to nepovede nakreslit? To jsi, počkej, to jsi, takhle, to jsi taková lepeda, jo? Že to neumíš, jo? To se neumím, no. A ty nemáš fixu? Tímhle tím to půjde taky. Přímo do pusy, ať ti to jde. Takhle? Ne, to nebude vietnamský kár, to bude normálně český, cigánský, česko-cigánský. Počkej, bude to psát na kůži. Počkej, já to musím rozepsat. Dělej šašku, vem si fixu, nebo ti odpojdu. Držubu. Prej držubu, hej, tady to mi řekli na tiskovce, ti vypálím. Určitě. Hej, nebo se to jenom neskoušej tady to. Rybičko, děkuju. Dá něco fixu, nedělej mi nervy. Držbu, prosím tě. No, vidíš to, lepedo. Tak. Kamerovat lidi. Protáhni to tam pořádně. Tak. Jsou takový malý koule, jak tvoje, no. Ty bůzno jedno. Spokojenej. A udělej tak. Ne, ukaž mi, jak to vypadá, jenom ukáž. Kámo, to si pust, vole, jako každý večer, vole. Ukaž mi, jak to vypadá, no. Hele, tohle kouření čuráku si pust pak na mobilu, až to s nýma bylenců toho, vole, jako to děláš každý večer. Tak mi to jenom ukaž, ne. Fotku! Hej! Aspoň nejsem sráč, vole, a to, co jsem slíbil. Aspoň nejsem sračka a to, co jsem slíbil, tak jsem splnil, vole. No, to máš za to, vole, no to nic si nezbývá, vole, nic si prohrál. Lidi, pojďte vymyslet, lidi, nějaký brutální úkol. Poslouchej, teď si tady lidi píšou, že jsi podváděl, že jsi používal nějaký rukavice, co to je? Co rukavice? Na rukavice nemáte, jste chudý. No tady někdo psal, že jsi podváděl, že jsi používal nějaký rukavice, co to znamená? Jak podváděl, já jsem na ničem nepodváděl, vole. Zase no, konfiduješ? Lidi tady píšou, že ty jsi podváděl. Hej, to nejenom, že ty jsi konfident, i tvoje lidi, lidi jsou... Lidi tady píšou, vole, že jsi podváděl, že jsi používal nějaký rukavice. Tak když vyhraješ, tak je taky běž mít. Ale tady někdo důvodu... píše, ser na toho pokuta, teď vyhrál, ale v zápase padne, přesně tak. Je to tak. Ale poslouchej mě, čurákovníku, když vyhráváš, tak ty rukavice se ti sbírají, ale ty jsi nevyhrál, z čeho je máš sbírat? Hele, mě to tady teď napsalo, vole, že mi to omezilo, vole, vysílání, vole, takže já si to musím umejt, vole, protože se to nelíbí TikToku, tak čekej. No, si to umej. Akorát to já nevím, jestli to nevodpojí. Kárem si to umí. Čekaj, já nevím, jestli to nevodpojí teď ty lidi, tak když tak to resetujem, čekej. Ej, a čekat na tebe nebudu, vrát se zpátky tady.